od každého něco, jako docela jako nejenom ne takový stereotyp nebo klasické vrstev, nebo se všechno jako to mítá, jo. Dívejte, tu je takový jako cestučka nahoru, dostane se do pevnosti, ale jsou to takové vylízané ty kameny, skoro jo, ale dostane se nahoru a je to malá pevnost. Jako je pěkný, ale nahoru je.